Další budeme je dar pozemku pod komunikací. Ale tady můžu poprosit, aby to bylo zápisu, teda to, co jsem říkal. Je to jenom dotaceno opravdu veřejný prostranství. Tak. Tady pozemku pod komunikacemi je v podstatě občané dva darují pozemky pod komunikacemi, tady v tom případě jsme asi rok jednali s firmou CPRU, aby nám dala pozemky pod těmi stěženými komunikacemi, které v podstatě jsou udělané nějaké asfaltové povrchy, čili po dlouhých jednání nám nedali nějaké pozemky veřejné zeleně, které jsme jim nabídli, takže převezmeme, že v podstatě je nějaká těžba. Ale za tím první fázi slíbili, což teda chtějí realizovat vyloženě pozemky pod zpracovanými komunikacemi, kde nějaký povrch. Takže v podstatě těch map jste viděli, jsou tamhle obceřadiště Abych to trošku přesně, ty pozemky na společnost CT přešly tak, že patřily kdysi bývalé cihelně, tak jak došlo k přelivu majetku, tak tím nástupníkem je mimo jiné firma CT Group. Konkrétně se teda jedná o pozemky v ulice Družstevní, ale v té části, kde je ten nový dům, který postavil pan Kosík, a pak jsou garáže. Tam jsou pozemky, které nás zajímají, a to jsou pozemky v silnici, komunikaci tedy, a další pozemky nám oni nabídli, což byly pozemky zastavěné plochy pod garážemi, což jsme nenašli pro ně žádné vhodné využití, spíš by to byl danajský dar. Ale naopak jsme žádali pozemky v okolí Seřadiště, které teda bylo jaksi prodáno panu Motouškovi, tak tam jsme chtěli pozemky, aby jsme mohli eventuálně v budoucnosti nakládat s těmi stráněmi, čemu už nedošlo. Pravděpodobně to je nějaká strategie CTRU, takže v současné době jsme dostali pozemky pod komunikacemi. Myslím, že je to věci už tedy. Je to to Seřadiště, až v podstatě po zatím barátem pana Kosenka, až po vlastně náš sběrný důl, tam je část té naší stodoly, tak se to tahne až té naší stodoly. To už navazují pozemky města, to, co tam je. Takže je to první etapa, můžeme být rádi za tu první etapu. Trvala rok, tedy. V budoucnosti třeba nám nejde další. Diskuze. Myslím, že jsme to tady už jednou řešili, podotýkám, nemám nic proti tomu daru. No. S těma pozemkama nemám to nějaký problém, mám problém trošku s tím usnesením, protože když jsme to dostali na stůl, tak jsem si zadala čísla pozemku a zjistila jsem, že neexistují. Takže bych byla ráda, abychom nějakým způsobem upravili to usnesení, protože my nemůžeme přijímat dár něčeho, co jako neexistuje. To není zapsáno. Takže že jsou tady špatná čísla? Ne. Ty pozemky existují jenom na tom geometrickém plánu zatím. Nejsou zapsány v katastru nemovitosti. Takže si myslím, že by se to mělo upravit nějak, aby tam bylo odcitováno číslo toho geometrického plánu, nebo paní to tam možná mě opraví, ale mě to přijde, že... Jsou zaregistrovaný už katastrální úřadem, je odsouhlasený geometrický plán, to znamená, že ty pozemky existují. Když je zadáte do katastru, tak nejsou v katastru, a to jsou pozemky, které darovací smlouvu do toho katastru vejdou. Tak. Ale přece není v tom problém. Ale ještě tam nejsou, nepřijímá. Ale protože katastrální úřad je zapíše až darovací smlouvu, ale katastrální úřad je vše o registra. Ten geometrický plán není malůvka, ten je zaregistrovaný s číslem katastrální úřadu. Tak ho tam ocitujeme. Takhle, když to někdo zadá dnešnímu dní, tak prostě se řekne, to je divný, tam mají asi přiťu, prostě ty pozemky nejsou. Takže budoucí parce. Takže já zkusím naformulovat to usnesení. Zastupitelstvo města souhlasí s přijetím daru pozemku. A teď by bylo dobře napsat. Budoucí je parcelní číslo. Dle čísel. Geometrického plánu číslo. Pozemku. Parcelní číslo 1156/19 u Limčice nad Vltavou u výměře 950 m2. Parcelní číslo 1156/17 u Limčice u výměře 500 m2. Parcelní číslo 1156/15 u Limčice nad Vltavou o výměře 39 m2. 622/13 u Letky o výměře 691 m2. Od společnosti CT Limčice akciová společnost Sladkovského náměstí 525/1 1330 Žižkov. Kdo je pro přijetí usnesení?